Dneska budu hrát hru Think Twice z roku 91 na Amigu. A je to na jedné disketě. Předpokládám, že to bude logická hra, kde se budu muset dvakrát rozmyslet, než něco udělám. Ještě bych mohl zapnout obraz, to bych se taky mohl rozmyslet. A posunout kameru. A možná to ještě trošku zvětšit, ale to asi zvětšovat nebudu. Necháme tam originální velikost. A hele, tohle mi něco připomíná, nebyla to nějaká i fyzická hra? Možná něco takového měl. A to asi nesmysl. Uvidíme, jak to bude. No, něco mi to říká rozhodně. Ale ne tak, že bych to hrál na počítači, ale jako v reálu. Jestli to je možný vůbec. No, jestli je kameru posunutou moc. Ale jsem v tom modrým, no, tak to snad nevadí. A trošku mě to znervozňuje, tak já se radši asi posunu kousek dál ještě. Tak. Takže, to už hraju. Mod 1, 2, 3, 4, to asi ještě nehraju. Jo, takže dáme si 1, tady to můžu odstartovat, vzdát to. Čas, připraven, muziku. Chvíli nechám. Zvuk, aha, tak to zapnu zvuk. Tady máme nějaký tabulky. Dáme teda start. Běží mi čas. Tady se něco změnilo. Já si mám vzít kuličku. Tak takhle jde. Tak černou dolů. První řada. Aha. Taky ne. Vedle sebe. A nejde nějaký návod někde? Já tam všude budu dávat černý? Aha, nebudu. A to taky nejde. Sakra. Co dám do druhé řady? Můžu tohle vzít, já to můžu vzít. Hele. Zajímavý. Co ještě tam zelenou? Sakra, to si člověk má přijít i na to, jak se to má hrát. Bohužel asi jo. No sakra, tak jaká v tom bude logika? Dolů se zdá, že můžu dát cokoliv, takže když tohle to nahodím, dám se modrou, jak sem půjde, tak se můžu dát cokoliv. Jak to, jsem mohl dát ty večerní nebo nemo? Nad sebe. Já myslím, že jsem je tam dal nad sebe. Tak zkusím tam dát jakoukoliv barvu. Nejde tam dát nic. A co sem? Počkej, když tuhle dám pryč. Tohle můžu. Ale sem dolů můžu dát, co chci. Třeba žlutou. Jo. Aha. Když dám takhle černý vedle sebe. Tuhle dám sem. To nejde. A já jsem asi skončil teda tím pádem. Co je tohle? Asi nic. Jo, počkat, ale zase si něco vzpomínám. Támhle je něco zakrytýho nahoře. To má zakrytý ten druhý hráč, tam má rozmístění ty kuličky. Já musím uhádnout nějakým způsobem, co on tam má a mám na to 10 řad. Asi. Možná je to úplně nějak jinak, ale teď si myslím, že je to takhle. Když on tam nasází nějaký ty kuličky, jak to, že já se můžu dát, co chci? Ani nevím, jestli tam můžou být stejný. Kdybych si vzpomněl, jak to bylo, sakra. Jestli jsem to vůbec někdy hrál? Jsem měl spoustu různých her, kde k tomu ani návod nebyl. Se můžu dát, co chci. Proč teď ono mi to neřekne, je to dobře, špatně, nebo co?
Ready. Aha, já musím dát ready. Aha. No je to tlačítko. To, a tady time to není tlačítko. A tohle tlačítko je. A teď mi to napsalo něco, že dvě jsou dobře, jedna špatně. Nebo tři. Ne, čtyři. Takže zleva. Ty první tři, že jsou dobře, to by mělo nějak moc snadný, ne? Když je to rozsvícený, tak bych řekl, že je to dobře. Takže zkusím další. Tak, počkat, zkusím další, ale tady to naschval. Tohle by mělo být dobře, jak já tam dělám chybu. Jestli to zhasne, to třetí, tohle, že bude zhasnutý. Že je to špatně teď. Jo, takže to jsem měl dobře. Se mi úplně nezdá, že jsem trefil teda 3 ze 4, ale asi jsem geniální teda. No a sem mám teda nacpat to něco jiného, takže třeba žlutou. A sakra. Jak to, že teďka nesvítí? Jo takhle, ono mi to asi jenom říká, kolik jich mám správně, ale ne jaký. Takže já jsem měl správně tohle. Takhle, tuhle jsem měl dobře. To je vlastně jediný, co vím. A pak jsem měl ještě dvě dobře. Což byly ty první, protože tu druhou jsem změnil a tím to bylo blbě, možná. Počkej, když si takhle dám. Co já jsem tady udělal? Tohle byly tři dobře. Pak jsem změnil tyhle dvě, já jsem změnil obě. Ale pak jsem sem dal modrou zpátky a to bylo furt blbě, takže tady vím, že je červená. Tu jsem změnil zpátky. To znamená, že ta modrá bude blbě. Ale asi nemusí. Sakra. No, uvidíme. Dám tam třeba tu žlutou. Takže ta modrá tam byla dobře. Taky. Že tohle bylo dobře, tohle bylo dobře. A tady jedna z těch dvou byla blbě. Zkusím tohle. A tohle. Teď by to mělo rozsvítit možná tři. Všechny. Já jsem to dal. No a co je? Bych měl vyhrát, ne? Proč to chce další kolo? No teď tam bude asi jiná kombinace. Co když to dám to samý? Takhle. Hm. A nebo mají být všechny zhaslí? To mi neříkejte. No teď to nedává smysl, že jo? Teď když už to vím, tak asi mají být všechny zhaslí, ale to je nějaká blbost, když jsou v základu zhaslí všechny. No, tak teď nevím. Tak já to zkusím takhle trapně dojet do konce, což je nesmysl. A zkusím ještě sem dát jinou. Aby jsme viděli, že to opravdu dělá chybu. Ne, zajímá by bílá. Úplně jednodušší by bylo počkat. Počkej, teď je to nějaký úplně jiný. Tohle je černý. Jo, tak ještě jinak to asi bude. Když to svítí, tak je tam správná barva, ale na špatném místě. Ne, to je blbost. A když je tam ten černý tuflík, tak jedna je jako dobře. No, teoreticky je to možný. To znamená, že tahle červená tady byla jakože je v té řadě, ale na špatném místě, že je to bílý. A když je to černý, tak já jsem jí dal sem. Takže tady má být skutečně červená a tyhle popřeházet asi. Že tady podle mě by měla být tady červená. A teďka černá, bílá. Já to můžu dělat. Černá, bílá, modrá na jiných pozicích.
Tak teď už vůbec nevím teda. Tady mi svítí černá. Svítí černá, to je zajímavý. A tady už jinde. Já jsem z toho blázen. Podle mě to černý je dobře, protože všechno, co tady už svítilo, tak jsem nevyhrál. Jsem měl a nevyhrál jsem. Tohle je základ. A to černý musí být dobře. Všechno musí být podle mě černý. Takže když tady byla jedna černá, jsem si myslel, že to bude tahle. Teďka tady mám zase všechny barvy a jedna je dobře. Proč je ale jinde než tady, když jsem si myslel, že to bude tahle? Takže to nemohla být tahle asi. Ale teď předtím bylo všechno stejný. Tady bylo všechno stejný a černá. Tady je všechno stejný a červená. A rozdíl je v tom, že jedna tam chybí. Chybí tam ta černá. A jedna je správně najednou. A oproti tomuhle je jinak jenom tohle. Tak jak to, že teďka není ten levej dolní špendlík černý, ale je pravej dolní? Já si teda aspoň myslím. Ne, já si vlastně nic nemyslím. Co já si vlastně myslím? Mohl bych se podívat někam na nějaký návod, ale nechci. To je trapný. Dřív jsem se taky nemohl podívat na žádný návod. Tohle nechápu, proč se to změnilo. Proč se to změnilo? Ještě jednou. Mám čtyři stejné řádky a vypadá to furt čtyřikrát stejně. Všechny svítějí. Potom vyhodím černou. Jeden zhasne, to bych chápal. Červenou jsem dal někam. Zobrazil se černý, takže ta by měla být správně. Potom tu červenou nahoře. Nahoře dám na to samé místo. Takže tohle neznamená, že je ta červená. Tohle by znamenalo. Ale musí být tady všechno stejný a černá ne? Já tomu nerozumím. Zkusíme to ještě vrátit tady na ten řádek, jestli se zobrazí zase to samé. Tohle, jestli se to nějak neovlivňuje. Modrá. Červená. Ne, to furt to samé. Tam byla červená, tak ta byla dobře. Modrá, černá, bílá. No takže ty bílí chápu, že tam, to jsem pochopil dobře. Ale ještě nechápu ty černý čudlíky. Proč se tady, když tahle červená byla dobře ve všech řadách. A tady. Ta byla blbě. Teď měla být modrá, to tam nikdy nebyla. Černá nebyla, bílá nebyla. Tyhle byly vždycky blbě. Tak to musí ještě fungovat jinak. Já si nepoznám, která z nich je dobře. Že by to bylo náhodně, se tady zobrazovalo prostě nějaká černá, nějaký černý špendlík se tady rozsvítí. To prostě nějaká z nich je dobře. To je blbost, ne? Dejte mi nějaký help. Nedají. Což si dám mod 2. Nevím, mod 3. Můžou být stejný. Konce můžou být prázdný. Tohle nevím. Ale to nevím, jestli záleží na tom modu. Když si zkusím mod 1, tak tady asi budou po každý každá jiná. No, každá jiná. Tady můžou být dvě stejné.
No tak znova. Takže já tam něco naházím. Na to musím přijít. A dvě mám na správných pozicích. Nebudu řešit, který. Takže to tam dám takhle. A tady ty přehodím. Počkat, já mám dvě na správných pozicích, ale dvě mám úplně blbě. Dobře, takže to zkombinuju, že místo těchto prvních dvou mám tady dvě. Úplně nový. Takže ready. No tak teď už to vůbec nechápu. Jo, chápu to. Teď tam mám všechny barvy, které tam mám mít. Takže jsem to trefil. Ale tyhle první dvě byly dobře. Proto byly černý dvě. A já jsem je prohodil a teď jsou proto jsou bílý. Takže já je prohodím zase zpátky. Červená a bílá by měly být teda takhle v pořádku. A tyhle dvě taky prohodím a mám to vymyšlený. Můžu se podepsat. Nejlepší část, už se tam mohlo hodit samo, že jo? Tak. Na tři řádky to jde. Jsem měl štěstí. Takže ty špendlíky vlevo neukazují pořadí, ukazují jenom počet, jo? Teď stejně jak je divný. Jak se mi to nezdá, kdyby to ukazovalo počet, tak to přece nebude předtím vlevo dole někde ukazovat, ale od začátku. A navíc by tam mohlo být jenom číslo. Je to z toho nějak poznat? Dvě mám správně. To byly ty na konci. A dvě na začátku mám úplně blbě. Že by tyhle ty dva špendlíky ukazovaly tyhle ty dvě koule. A tyhle ty dva spodní, tyhle ty dvě. To je úplně nesmyslné. No, zkusím to tak ještě. Znova. Takže naházíme sem zase něco. Zkoušíme. Takže tyhle dvě tam jsou, pokud je to tato logika. A černá tam není, jo. Tak schválně. Já teda rovnou přehodím, když jsou na špatné pozici, ale jsou tam. Černá tam podle této logiky teda není. Dám zelenou. Ale zelenou dám sem. A žlutou přehodím sem. Takže ta černá tam byla. To vůbec nemá smysl na ten počet to tady, nebo na tu pozici to nějak řešit. Jenom na počet to budu řešit. Jedna je správně. Ale je tam o jednu míň, takže ta černá tam musí být. Takže černou dám sem. Nevím, jestli tohle bylo správně, nebo tady něco bylo správně. Sakra, tak to tam dám stejně, aby mě to nemátlo. A to je stejně divný. No není to divný. Tak žlutá tam třeba nebude. Počkat, mám tři. A jedna tam z nich, z těch čtyř dole, tam jedna není. Zkoušel jsem černou, to mi řeklo, že ne. Takže zkusím žlutou. Mám tam modrou místo toho. Takže teďka tam mám všechny barvy. Co tam jsou? Dvě mám dobře. Což nebudou teda tyhle, ty jsou blbě. Počkat. To taky nevím. Každopádně dvě mám dobře. Na začátku bylo všechno blbě. Potom byla jedna dobře. A teď mám dvě dobře. Takže tady musí být dvě stejné. Jedna dobře a dvě dobře.
Tady má být černá, dobře. Já nevím, to můžou být cokoliv. Takže já to musím znova takhle zkusit úplně trapně. Tohle by bylo dobře. A tyhle blbě, to je blbost. Tyhle musí být blbě. Teda tyhle musí být dobře. Já nevím, sakra. Nemůžou. A tady v té řádce vidím, že jedna je dobře. Jedna. To bude černá, si řeknu. A ty ostatní jsou... Z těch ostatních je jedna taky dobře, řekněme modrá. No a když přehodím tyhle, tak to už jsem tady přehozený měl. A nebyla žádná dobře. Takže to je, znamená, že ta modrá tady nebude. Modrou dám sem. Potom dám... Můžu si vzít i odsaď? Nemůžu. Sem. Červenou sem. Všechno blbě. Takže tohle je úplně blbě. Dobře, takže černá nebude první rozhodně. Nebude druhá. Takže bude třeba třetí. Potom. Tady byly dvě dobře. Tohle je blbě. Tahle modrá bude tady. To je druhá dobrá. A tyhle ostatní byly blbě. Ježíši Maria, takže... Takže bílá bude tady. To je taky úplný nesmysl. Červená tady už byla. A modrá tamhle byla taky. Ale tam byly dvě dobrý. Myslí dvakrát, já myslím osmkrát a je mi to k ničemu. Ještě kdyby to aspoň v řádku, mně se to tady motá dohromady. Tady na konci byly v obě kombinace. Počkat, tady bylo něco dobře. Jedna dobře, to mohla být jedna z těchto dvou. Takže to by mohlo... Tady byly dvě, to by mohla být zase tahle ta. A modrá, to by odpovídalo. Takhle by to možná mohlo... Nemohlo. Takhle by to nemohlo být. Ale mohlo by to být takhle. Takže ta bílá tady byla dobře. A modrá tady byla dobře. To by mohlo možná takhle být. Zkusím to. Zase blbě. Jedna věc dobře jenom. A nevím, která. To je to nejhorší. Měl bych postupovat po jedný to měnit, abych věděl, jestli to zabralo nebo ne. Jedna je dobře. Tady byla dobře jedna. To si myslím, že byla bílá. Takže bílá to být nemůže. Černá to může být. Já jsem z toho jelen. Černá. Ještě to zkusím komplikovaně. Modrá nebyla tady. Bílá nebyla tady. Červená nebyla tady. Se jenom jedna. Já si myslím, že je dobře ta černá. Když si budu tohleto myslet, ještě může být na poslední pozici, tak by to mohlo být ještě takhle. Tady by mohla být... Která tady ještě není bílou, počka bílá tady byla a nebyla dobře. Takže když nebyla dobře, tak ji sem nemá smysl dávat, takže ji dám rovnou sem a tohle mám dát sem. A to je blbost. Tady už byly tyhle ty dvě a správně byla jenom jedna. Takže tohle je nesmysl. Takže ta černá musí být blbě. Když tu černou dám teda sem a dobře musí být něco jiného. A bílá tady byla blbě, tak tady nemůže být. To je nesmysl. Tady byla bílá, to je blbě. Tady byla bílá, něco bylo dobře. Tady bude bílá. Modrá by mohla být tady.
Červená by mohla být tady. Černou jsem neskoušel, to je novinka. Červená tady mohla možná mohla být dobře. Modrá mohla být. Bílá mohla. Takže takhle to musí být, teď je to dobře. Vykalkuloval jsem to správně. Ale teda teď už jsem si zavařil mozek. Nevím teda, jestli ty další módy nemá smysl zkoušet. Protože ty jsou jenom těžší. Takže tohle jsou 4 kuličky. Moment, ještě to vyzkouším. To jsou prostě 4 kuličky. Jakýkoliv barvy. A každá jednou. Mod 2. Jsou jakýkoliv kuličky, ale můžou tam být víckrát. Všechny modrý, dobrý, no tak na tomhle bych asi skončil úplně. Tohle bych netyp. Mod 3. Je, že tam může úplně chybět. To je taky dost zrádný teda. A nevím, jestli tyhle věci úplně jdou potom vždycky stihnout. I kdybych to hrál jak bůh. A 4. Že může chybět a nemusí chybět. Tady. Tady je to samý. Tady vždycky chybí. Ale žádná kulička tam není víckrát. A nebo nechybí. Může chybět, nemusí chybět, ale žádná kulička tam není víckrát stejná. A tady jsou asi stejný, že jo. Budu chybět 3. Jo, tady jsou i stejný. Takže tohle bych asi odhadnul. No a to je vlastně všechno. Takže já to zkusím ještě jednou. Ready. Ne, žádný ready start. Takže klasicky sem nahážu tohle. Ty další mody jsou šílený, to bych už vůbec nedal. Takže jedna je správně. A jedna tam vůbec nepatří. Což já teď nemůžu vědět vůbec. Takže já to tam naházím takhle. Zkusím to teďka po jednom. A červenou vyměnit za zelenou. Jo, takže ta červená tam je. 100% tam červená je. Ještě mě zajímalo, jestli ty pozice tady něco znamenají. Jestli tohle znamená teda tu červenou. No počkat, takže tahle červená je a jedna z těchto tam není. Takže bílou vyměním za... Počkat, zelená tam není. Takže modrá tam musí být. Ale nevím, jestli místo bílý. To uvidíme. To jsem na tom stejně. Jako tady jsem byl. Jak na to můžu být stejně? Když jsem vyměnil a zelená tam není. Co to je za nesmysl? Úplně dole mi to říká, že tam mám 2 a 1 na správný pozici. To znamená 1 špatnou barvu. A potom... Čekat. 4, no a 2 barvy? 2 jsem vyzkoušel. No, takže bílá tam je, já jsem ji vyměnil za jinou, která tam je. Aha, už to chápu. Takže tuhle. Takže je tam, černá tam třeba není. Zkusíme. Zelenou, která tam, ale není, ale může, ne, ježišmarja. Zelenou. Teď jsem vyměnil bílou.
Počkat, červená tam je, to jsme říkali. A modrá tam podle mě taky je. A bílá tam podle mě taky je. Jo, teď by to mělo být dobře. No, uvidíme. Jo, takže teď já tam mám všechny barvy. A jednu dobře. Jednu na správné pozici. A ta pozice se od minule změnila. Jestli to udává pozici, si to musí dá věřit. Minule se změnilo. To asi tomu se nedá si věřit. To nejsou pozice, to je jenom počet. Číslo by tam mohlo být podle mě. 0 až 4. A ne takovýhle ťuflíky, který mě tam akorát matou. Že si myslím, že to ukazuje víc, než to ukazuje. Ono to ukazuje jenom počet asi. Takže 3 mám na špatný pozici a tahle ta podle mě je dobře. Takže já je všechny neposunu. Teďka budu postupovat. Pomalu. No počkat, když já mám ty 3 blbě, tak je můžu všechny přesunout a jenom ti můžu získat. Ale pak zase nezjistím, který jsem posunul. Který mám dobře. To nezjistím ani, když je posunu po jedný. Takže já je posunu všechny. Sem to dám. Semhle. A takhle. Nic, jo. Zajímavý. Tak se mi to nechce líbit. Takže bílá ještě nebyla tady. Modrá ještě nebyla tady. A žlutá ještě nebyla tady. Tada! No, zajímavý. Začíná mě to bavit. Tenhle nejlehčí mod. No takže opravdu, když se na to podívám, tak já jsem tu červenou od začátku měl na správný pozici. To mi ukazuje tohleto, tenhle černý špendlík, že jedna je tam správně. Ale vůbec je jedno, úplně jedno, v jaký pozici je ten špendlík. Nebo není. Protože když jsem jí dal znova sem, a zase tam bylo všechno úplně stejný. Dvě tam jsou ale na špatný pozici a jedna dobře a jedna blbě. Jedna tam nepatří. Tak to je úplně stejný tady. A jediný, čím se to liší, je tou bílou. Dobře, tak to mi nic neřekne. Ale tady mám už všechny správné barvy. Ta červená je furt na stejné pozici správně. Ale tentokrát tady ten čudlík se posunul dál. Ten správný. Což je nesmysl, když jsem s tím nehejbal. Takže pozici to neukazuje. To je prostě jenom číslo, jinak to nevidím. Dobře, takže ještě jednou. Ne, ready ne. Takže dáme zase začátek. Jestli tam... Ne. Jsem to neodstartoval nebo... Odstartoval. Co se jim zase nelíbí? Start. No, nevím, co se stalo. Počkat. Já jsem dal start, potom jsem dal ready omylem. A pak se to rozbije? Jo, protože já se posouvám, ono se to trošku zvýrazní, tady to se zesvětlí, to, ta řada aktivní. Jo, jasně, ono to chápe jako, že jsem tam dal prázdnou řadu. Tohle už je odehraná řada, já jsem další. No, tak jasně, takže ne, žádný ready. Takže mám tam všechny barvy, akorát špatný pořadí. Teďka by mi ale pomohlo, kdybych to nedělal najednou. Mohl bych to risknout a mít hodně bodů, ale že bych to hnedka vyřešil. Ale já to nerisknu, protože pak bych zase nevěděl. A nic je to na čas, ale body mě nezajímají. Pak bych nevěděl, když mi to napíše 2 jsou dobře, tak bych nevěděl, který. A nevěděl bych vůbec nic. Nebo věděl? Ne, nevěděl. No, když nevím, který pořadí, tak bych nevěděl nic. No. Jenom, že 2 jsou dobře a nevím, který. Takže to je hádání. Já to udělám takhle. A teďka jsem přehodil tyhle 2, takže když se tady ukáže něco, že je dobře, tak vím, že to mělo na to vliv.
Jo, takže tyhle poslední dvě jsou teďka dobře a stačí přehodit ty první dvě. Pořád mě teda znervozňuje to, protože ty černý čudlíky nejsou na začátku třeba. To bylo rychlý. A prvním. Tohle, co je tohleto? Pokusy. Jo, je na třetí řadu, že jsem to dal. Jsem dal už i předtím. Teda nějak nepamatuju, že bych to dal takhle rychle. Ale tady máme nejlepší čas. Tady nemáme normální skóre, proč? No, takže ještě jednou, tohle bylo moc rychlý. Ready start potřebuju. Co je? Co je? Mně se to rozbilo? Jak to, že mi to nejde? Hej? Nebo jsem to ještě něco nevyvedl? Nepotvrdil? Ono se mi to seklo, nebo co? Jak to? No to ne. To musím vypnout a zkusit znovu ještě. Sakra. Moment. F5. Protože si to chci ještě zahrát. No, no zaručeně je to jako fyzická hra a takhle jsem to měl. Takhle to vypadalo. Pamatuju si tady ten přikryvač, kterým se přikrylo to, co se tam člověk nastavil. Ty čudlíky si taky matně pamatuju. Ale jak se to hrálo, to hrál. To asi jsem vylosoval a hrál jsem to sám proti sobě, nebo to vylosoval ten druhý hráč. A rozhodně jsem to měl v nějaký bedně za račkama, a ne nějaký samostatný, nebo já už nevím, ale rozhodně mi to něco připomíná. Musí to existovat ve fyzické formě. Muziku asi zase vypnu. Tak a proč mi to tady posralouzoval? Lo. Jak to zase? Já nemám myš? Tohle je píčičkářská myš. Já už si to nezahraju, nebo co tady dělám blbě sakra? Já už to nemím ani spustit. A ono se to ani nespustilo, že jo? Tamhle nahoře se nezakryly ty kuličky. Ještě jednou. Musím dělat všechno přesně tak, jak jsem to dělal předtím. Poprvé. Máček sem. Až se to tam ubylo, teď. Pak jsem tady vypnul muziku, potom jsem zapnul zvuky, potom jsem možná poklikal tohle a pak jsem dal start. No, už to jde? No, tak co to na mě tady zkouší? Ready. Tři mám správně a jedna úplně špatně. Na správných pozicích dokonce. No, tak zkusíme tohle. A tohle bude třeba špatně, tak ji vyměním. A ne, to bylo úplně špatně, takže červená je dobře. Tak zkusím vyměnit. Počkat, ta zelená tam není vůbec, takže tam bude modrá. Zkusím vyměnit bílou. Tyhle dvě nechám. Ne, tak je to taky blbě. Takže bílá tam je taky, ale na špatném místě, takže ji rovnou přehodím jinam. Modrá tam... Počkat, modrá tam není. Jo, počkat. Takže ta minulá tam byla. Co tam bylo minulé? Zelená. Zelená tam bude. A tadle bude... Asi dobře. Co teď? Teď je to horší, než bylo úplně na začátku, ale už jsou tam aspoň všechny barvy. Tady jsem měl tři dobře. Třeba tuhle.
Třeba tuhle. Která tam nepatří? Tam nepatří černá. Jasně, takže tyhle byly dobře a černá byla blbě. Takže tady potřebuji černou dát do... A černou nechci. Bílá byla dobře, červená byla dobře, žlutá byla dobře. A zelená patří sem. Tada! A je to. Tak se ještě jednou podepíšu. No, to je asi všechno. Na tu hlavní obrazovku se už asi nedostanu. Ještě tady zkusím. Escape, nic. No, takže za mě teda zajímavá hra. Vzpomněl jsem si na to, že jsem to měl, ani jsem nevěděl, že jsem to měl, tuhle tu hru. A ani nevím, jestli jsem ji uměl hrát vůbec někdy. A jenom vím, že ten poklop z umělý hmoty, nebo z čeho to bylo, jsem měl a zkoušel jsem mu tam přiklápět, že to musí existovat. Nebo se mi to zdálo, to je nesmysl. No ale i ten princip mi přišel povědomý, tak já jsem to asi musel hrát. Ale na počítači jsem to nikdy neviděl, no. Každopádně podle toho, co jsem tady pochopil z toho, tak ty čudlíky vlevo, že je to opravdu předělaný tak, jak to existuje. I s těma čudlíkama, kdežto, kdyby to byla jenom počítačová hra, tak ty čudlíky tam vlastně nemají smysl a mělo by tam mnohem větší smysl číslo 0 až 4, což by udávalo a barva toho čísla. No to by vlastně nešlo. Takže oni tam musí být čudlíky, protože já potřebuji, nebo by tam musely být dvě čísla. Potřebuji vědět, kolik koulí tam je se správnou barvou a kolik je jich na správné pozici. Takže by tam musely být dvě čísla. Tak to už jsou skoro lepší tady ty čudlíky. Jo. No ale mělo by to být aspoň nějak takhle oddělený čárama, abych viděl ty řádky. Jo. Mně se to tady trošku motá dohromady. Není to nějak oddělený ani mezerou. No, každopádně zajímavá logická hra. Ty další mody na ty si teda netroufám už vůbec. A ku podivu zábavná. Je to zajímavý. A i zase takový, řekněme, lehký. Když to člověk trošku nemění všechny ty koule najednou, ale nechá si třeba dvě stejný a pak prohodí ty další dvě, aby věděl, co se zhoršilo, zlepšilo. Tak se to dá uhlídat, ale jak začne přehazovat všechno, tak už je to jenom o náhodě. A taky to nemusí dojet, no, pokud si všechno nepropočítá. I když ta historie mu tam zůstává, takže může vidět, co udělal blbě, co jak přehodil, co by mohl ještě jinak. A to jsou vlastně potom už kombinace všeho se vším. A to už není hra. A navíc to ani potom nemusí vyhrát, jo? Když tady budu všechno kombinovat, nevím, kolik je tady kombinací. Každá na jedné pozici může být, to asi přeleze těch 10 kol. No, takže za mě dobrá hra, mě to bavilo. Zmátly mě teda ty čudlíky, že jsem si myslel, že to má společný něco i s tou pozicí té koule, ale ono to má společný jenom s tím počtem. Ale to ovládání by mohlo být o trošku lepší, například, že já musím vždycky zajet sem na tu kouli, vzít si ji a pak ji jít někam a tam ji položit. A nemůžu si ji vzít třeba odsaď. Samozřejmě, že bych ji nepřenes, ale že bych třeba, když tady mám poblíž červenou a chci dát ji sem nahoru, tak bych jenom klik sem, objevila by se mi v ruce červená, samozřejmě odsaď jako, a hned bych ji sem položil a nemusel bych zajíždět sem a zase zpátky. Takže bych to jenom takhle přehazoval, protože když už tady vím, co je dobře, tak to jenom přehážu nahoru a nebo přehážu takhle šikmo. Tak by to bylo mnohem víc po ruce, než jezdit až sem. Takže tohle bych chtělo vylepšit určitě. Potom oddělit ty řádky, ale jinak na tom asi není co k vylepšování, takže za mě parádní myslící hra. Nejdřív jsem teda myslel, že to nevymyslím. No ale pak naštěstí to bylo. Vlastně bylo to těžší, že to neukazuje tu pozici, která je dobře, ale bylo to vlastně lehčí. Nebo potom by to bylo asi moc lehký, kdybych už věděl, která koule přímo je správně. Takže za mě paráda. Budu to hodně hodnotit, ale jako průměr, protože nevím, úplně do stropu z toho neskáču.
Ale potěšilo mě, že jsem tu hru vlastně měl a ani jsem o tom nevěděl. No. Mě zajímalo, jestli někdo ji taky měl ve fyzické podobě. Ale zajímavé je, že rozhodně jsem ji nemohl hrát. A přitom mi přišlo, jako že jsem si vzpomněl na to, jak se to vlastně hraje. Já jsem nepřicházel, jsem přicházel na to, jak fungují ty špendlíky tady. Co vlastně symbolizují. To byl můj největší problém na to přijít. Nebo záhada. Ale to, že vlastně tady mám přikrytý tajný ty kuličky a že musím kombinací zjistit, jak tam jsou, no tak to jsem vlastně věděl a nevím, jak jsem to mohl vědět. A ještě bych teda zkritizoval tady ty tlačítka, protože to vypadá, něco jsou tlačítka a tady ten time to vypadá taky jako tlačítko, vůbec tlačítko to není. Tady to taky je napisaný to tlačítko. To bych chtěl trošku odlišit, aby bylo jasný, co a jak. No, takže za mě dobrá hra. Já ji teda vypnu a půjdu losovat další na příště. Ještě si asi budu muset narovnat kameru trošku víc, když to tady zapnu. Tady. Kameru si narovnám. Tady to vymažu. Nebudu to hledat ručně. Co jsem to udělal? Ježiši Maria. No, rychle pryč. Tak. Tohle. Odstranit řádek. No. Snížím počet posílení platform. Nesu Amigy a snesu. A vylosuju platformu na příště. Tohle to nesnáším, když se mi tady zmenšuje ten prohlížeč. A zvětšení je mnohem pracnější, nebo musím zmáčknout Ctrl 0. Tak, takže co to losuju? Nic tady nelosuju. Protože tady nelosuju nic. To jsem neudělal. Teď losuju platformu. Tak. Takže příště to bude něco z hracích automatů. To už tady dlouho nebylo. Já jsem si zpomalil myš, pak se divím, že se nikam nemůžu trefit. Hrací automaty. Takže tohle odebereme. Vložíme. Chvíli to potrvá, tam jich taky dost, ale míň než na Amigu. Takže zase tak strašný to nebude. No ale už by to mohlo. Ježiš, ono to nereaguje. Skopčil jsem tam, doufám, hrací automaty a ne Amigu. Je divný. No, takže přidáme list, to by mělo být rychlý. Já si to tady ještě zvětším. Jo, tam jich je ale taky docela dost. Taky bude trvat, než to projedu všechno. No a losuju teda hru na příště konečně, už jsem se k tomu dostal. Aby to nebylo delší než celý let's play. Dodgem. To je zajímavý. Všechny tyhle hry jsem hrál, nebo aspoň je spustil, ale tohle mi vůbec nic neříká. To je asi nějaká hrozně stará hra ze 70. let. Takže nevím. No ještě dva náhradníky. První je Doran Run. To myslím je takový pandulák, který odřezává kusy ostrovů. Ale nevím. A nebo je to něco v Bludišti. A druhý náhradník. To byl, myslím, Dig Dug 2, to odřezávání ostrovů. Punch Out, to byl nějaký box nebo něco. Možná. Takže vylosováno je. Tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí, pořídit si tam nějakou odměnu, tím mě podpořit, zároveň získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností. Posílit tím platformu, která se bude častěji losovat dle vašeho výběru. Případně si pořídit hru na přání.
Příště na hracích automatech budu hrát nějaký Dot Gem. Spíš Dot Gem asi. To vůbec netuším. A když netuším, tak to může být cokoliv. A nebo to může být, no nevím prostě. Spíš si typuju na nějakou hrozně starou hru, jednoduchou. A nebo to může být taky něco, nemůže to být něco novýho. To určitě bude z nějakého roku 2000, že jo? Když řeknu, že nemůže, protože to bych si pamatoval, tak jsem na to zvědavý, co to bude teda.